Zdar, tady Staroida, vítám u dalšího videa. Dneska to bude o tom duelu Fischera a Drahoše. Já jsem o tom už točil včera, ale když jsem to pak stříhal, tak jsem to típnul, protože to bylo stále to za prd, ale samozřejmě to bylo správná intuice to nevydávat, protože dneska na to mám dost trošku jiný pohled. Protože to probíral i Pavel Novák na streamu, určitě to hodí pak na svůj kanál, takže to dám odkaz, link. A jakoby to bylo určitě dobrý pohled, jako mimo moji bublinu, takže k tomu se chci nějak vyjádřit. A uvidíme, co z toho bude, tak jdem na to. Jak jsme viděli na začátku, celý ten příběh začal tím, teda když nemyslím příběh celý prezidentské kampaně, že Fischer vyvěsil na svůj Facebook hlášku, že se vrátil, jakoby, že odchází z toho duelu a že čekal silného soupeře a že žádného nedostal, že byl zklamán. Takže se pak kolem toho rozvířila debata, jako co, že jako machruje a že to jsou strašně silné slova a že to si o něm nemysleli, že je takhle útočný a že prostě tohle zveřejní, když nikdo ještě neviděl ten duel, že to je jako taky namyšlený. A pak tam byla druhá skupina a to byli ty podporovatelé i lidi, co nepodporujou, jen chodí tak kolem hejtit a tak. Tak ale i tam byla druhá skupina, které ho za to chválili, že jako sebevědomý a že prostě to všichni stejně věděli, že Drahoš je takový jako žele, jak se říká. Takže jako ty ho za to chválili a čekalo se na ten záznam. No a ten záznam pak vyšel a včera už. Tak jsem na to pak hned koukal a jako líbilo se mi to. Ale já jsem z té bubliny, že jo, Fischerovi, jo, protože mu fandím. A on je na to si takový dvojitý pohled. Ale vemem si nejdřív jakoby to základní, co potvrdil i ten včerejší společný sledování u Stigura. To prohlášení Pavla Fischera na začátku, teda předtím na tom Facebooku, bylo prostě úplně ložený a dopadlo to tak, jak to tam psal, jo, protože prostě si toho Drahoše tam úplně povodil. Jak to komentoval to právě Pavel Novák? Jestli tyho Drahoš má postoupit do druhého kola a porazit Zemana, tak ho musí někde schovat a neukazovat ho. Jo, nebo někdo jiný. Čím míň mluví, tím má větší šance Drahoš, jo. Protože on prostě, tyjo, teď se na to podívejte. Jo, on tam tak jakoby, než se vymáčkne, byl takový jako celý zmatený, takový nepřipravený. Nechal se úplně povodit tím Fischerem, že vlastně to byla diskuze bez moderátora, že jo, takhle to má ten Kubík na Seznamu, nebo ta výzva je takhle dělaná. A vlastně moderátorem byl ten Fischer, že mu říkal, teď můžete vy dávat otázku, teď já zas. Jo, úplně se ho tam tak povodil a i když se tam teda překřikovali, hádali o těch kompetencích, tak z toho ten Fischer taky vyšel jako takový jako schopnější, jo. Takže fakt Drahoš jako v tomhle tomu vůbec jako nezaperlil, jo, takže tohle určitě byla pravda. Druhá věc ale je, jaký byl samotný obsah té debaty, jo. A to je právě taková ta trochu kritika a já jsem ji pak ji nějak formuloval ještě na víc místech. Takže to mám tak nějak v hlavě. Že vlastně to byla taková diskuze, že oni se tam celou dobu bavili o tom, jakoby kdo má větší, jak bych to řekl slušně, no prostě kdo má větší ego, nebo kdo je jakoby lepší, jo, kdo je lepší, jako kompetentnější a tak. Což asi rozděl Fischer, protože to je jeho síla, tak to tam chtěl jakoby rozmáznout, ale moc se v tom nimrali, no asi. Jo, že se bavili hodně o tomhle a hodně do detailů, že někde v té Evropské unii a v těch různých výborech a tohle a ten Drahoš se to snažil nějak jako taky uhrát, že mu taky jako něco má nějaké zkušenosti, ale chyběly tam prostě nějaký jakoby asi k věci témata, jo, takový třeba český témata, no, tak zase jak jsem měl to minulé video, že se furt řeší ty stejné otázky, Babiš a amnestie a já nevím co, komunisti ve vládě a pravomoci prezidenta. Tak to asi ne, ale prostě, že by se bavili o něčem, no, já nevím, ty jiný duely jsem neviděl, jo, ty prej byly zábavnější. Tohle bylo taková intelektuální, jakoby, přestřelka. Trošku. No a když se, a pak největší teda takový, jakoby, fail, což bylo hlavně kvůli Moravákům, včera na tom streamu asi, když se začal bavit o něčem konkrétnějším, o, jakoby, rozvoji venkova a tak, tak tam prostě si přehazovali pojem, prostě, Morava-Slezsko, jakože celý venkov spláchli, že Morava-Slezsko. Samozřejmě ten venkov takový jako ne úplně rozvinutý je po celé republice a nejenom Morava-Slezsko a na Moravě a na Slezsku jsou samozřejmě nějaký velký města, že jo. Teďka bude nějaká diskuze v Brně, tak asi možná čeká Pavel Fischer, že tam dostane chleba se solí nebo něco, tam někdo vtipkoval, jo.
Samozřejmě, nebo já si to myslím, a tak asi to vědějí ty lidi, že to třeba tak úplně nebylo myšlený, že to třeba myslí dobře a to téma je určitě důležitý. Jo, o tom jako zaostávání toho venkova a rozvoji, aby to bylo rovnoměrný. Ale bylo to tak jako nešťastně formulovaný, že potom, co vlastně vybruslili z té diskuze, kde si jakoby honili trika, tak přišli vlastně do takovýhle prostě úplně surrealistický prostě výměny, jo. Takže jako nic moc, no. A pak se to ukončilo, pak to teda vznul moderátor, že tady měl ještě otázky na toho Zemana, jak by ho jako nahradili, či jak by byli jiný než on na tom hradě. To za zdravo už vypálil nějakou bombu, že prostě jenom, že by jako, nebo jenom, že by prostě zdůrazňoval tu sounáležitost EU a s NATO, jako nic konkrétního. Fischer ten zas tam řekl konkrétní věci, že by měnil ten tým, že by dodržoval pravidla a zákony. A pak, že by tam třeba zřídil školku, jako, že by otevřel témata žen a žen v práci a tak. Což asi taky úplně nese to na úrodnou půdu. Já jsem si, ale tak jak na koho, jo. Ale prostě i ten moderátor to pak jako shrnul, jo, tak vy byste postavil školku, jo, tak jako cynicky. Takže jakoby obsahově takový jako nic extra. Ty vole, tady jede vlak, jo, za tu dobu, co natáčím. A jezdím tady přes ty kole, tak životě nejel vlak. Tady na tomhle místě. Co je těch 4 na to jsem jel už kolikrát takhle. No, hustý. No, sorry. Takže to prostě bylo takovýhle nešťastný, jo. Ale to je jakoby takhle, jo, to je kritika mimo tu moji bobinu z lidí, který jakoby i cíleně koukali na ten duel s tím, že se, ať tak se pojď Fischere předvíc, že ho moc neznají. Jo, takže sice uznali, že jakoby toho Drahoše setřel, ale to byla spíš chyba Drahoše, ale že pak ty témata jakoby nic moc. Zároveň to jsou lidi, nebo konkrétně ten Pavel Novák, tak ten fandí, že ho Topolánkovi, on je jakoby docela znalec politiky, takovej pragmatik, cynik, jo, takže prostě tuší, že takovýhle přístup jakoby moc voličů třeba nezíská, jo. Ale pak samozřejmě spousta lidí, když jsem zase viděl jiný komentáře, že těm se ten duel jako líbil a že jakoby dokážu přehlídnout ty Fischerovy jakoby chyby tam a tak. Ale jestli má jako získat široký masy, tak musí být prostě jakoby v tomhletom jako přijatelnější, no. Tak třeba, já nevím, jestli je nebo není, to je jako kdo to ví. No, ale takovýhle dojem. Ale zároveň, jakoby, když to řeknu takhle, jo. Jakože tam vidím ty světýlka, samozřejmě. A musí to být a ještě máme dost času, to napravit dojmy a tak, jo, že ten tým Fischerův ten o tom ví, jak to dopadlo. Jo, už kvůli tomu, že se to nějak pak už tím moc dál nemachrovali, tak asi se vědomili, že to nebylo úplně ideální, tak s tím určitě nějak budou pracovat, protože ten tým kolem něj je podle mě docela dost kvalitní. Ne, jak ten Drahošův, a nebudu kopat do mrtvého koně. wow. Takže jakoby se z toho nějak poučej. Zároveň další je cesta. Já jsem i viděl, co zase tam někde jsem jihnul na Facebooku, je s Fischerem rozhovor, to mám tam taky odkaz do popisku. Na info.cz, jak má tam Štrunc ten pořad, a tam je Fischer a to je, já nevím, no tak zase to vidím tím svým pohledem, no, ale jako to fakt doporučuju. I když toho Fischera třeba jsem vám zkazil dojem v tom duelu, tak se na tenhle rozhovor podívejte, protože to mě fakt padalo čelist, jako co tam hlásil. Jo, jak byl jakoby docela drsný, konkrétní, ale hlavně on je fakt jako ten kompetentní, že jo, on fakt ty věci zná. To je, když byl zase nějaký rozhovor s Horáčkem, kde on prostě takový obecný, jako i když Horáček zrovna je taky dobře připravený. Ale to jsou takový načtený, obecný jakoby věci, nikdo to nezažil. Tak zažil to ještě Topol, že jo. A ten Fischer taky u toho byl takový prostě přesně ty detaily a tu bezpečnost má na to už, jo. To, že tam třeba chválil Chovance v tom rozhovoru. No to nebudu spoilovat, jo, takže chválil Chovance, jo. Drsně tam kritizoval Zemana na konci, jako dost konkrétně. Takže jakoby, já si myslím, že tam jakoby prostor je, no. Ale teď musí ještě zajmout jakoby nějak ty masy lidí, no. No to jedno, od toho už odkročím. A ještě zpátky k tomu Drahošovi, jo. Protože prostě tady se fakt ukázalo v tom duelu, jak on je takový prostě slabý v těch diskuzích. A jako ten, když se dostane do druhého kola, tak se Zeman vykašle na to, že nebude chodit do diskuzí a s radostí tam půjde, protože ten by ho tak sundal. Jo. Že já nevím, co by ten Drahoš ten by tam mohl jako říkat. No. Takže jestli tohle je jakoby ta naděje našeho národa, ten Drahoš, tak to je fakt jako za mě smutný. Jo. Protože on je fakt jako neumí moc mluvit. Tak dobře, tak v těch jakoby pak jednáních a jakoby vzádal ty manažerské funkce, tak když se jako zvykne na tu roli, ale on se to je vidět, jak on jakoby, jak to nezná, tak v tom strašně se plácá, což je jako normální, jo. Ale jakoby, když máme ty kandidáty, kteří se v tom plácat nebudou, jako je Fischer nebo ten Topolánek, tak prostě
to je zase takový handicap, no. A když ho takhle v diskuzi i položil na záda, prostě Fischer, který není nějaký jakoby zabiják, jako třeba právě Zeman, tak jako co čekat pak právě od těch drsnějších soupeřů. I kdyby ne od Zemana, tak od toho Topolánka nebo tak. Nebo i od Hinka třeba, ten je taky jako je ostrej. Jo, a podle mě fakt dopadne, jak už jsem to říkal tady na tom místě, jsem to zase říkal, no to je, jsou deja vu. Že prostě to je bublina, ten Drahoš, která prostě splaskne, začnou se objevat různý kauzy, teď on v těchto těch diskuzích bude takhle jakoby upadat, pak vyjde nějaký průzkum, kde mu spadnou prostě o 5% preference, o 10% třeba, že to dostanou ty ostatní, Fischer trochu něco taky, že jo. A najednou lidi zjistí, hele, ty vole, oni najednou upadají preference a teď se to začne sypat jak lavina, že? A skončí jak Fischer minulej ten statistik. A kdo tam pak jakoby, kdo tam teda má jít, že? Za mě Fischer, to je jasný. To já jako názor měnit nebudu, to mě ten duel zase tak neodradil. Jo, ale jakoby, tak jako má takový šance, to by musela fakt přijít nějaká bomba ještě, jako. Teď v téhle fázi to prostě ještě málo, že? Tak pak Horáček, no, tak jako... Ten mě fakt přijde lepší než ten Drahoš, aspoň je takový, ty vole, co to bylo? Byl na silnici nějaký koš a já jsem předjížděl, že jo? Tak to auto muselo se mu vyhnout taky, tak... A ještě už jsem předjížděl na poslední chvíli, no. No to je jedno. Musel jsem odpočky. To i ten Hráček je prostě, ty vole, takový lepší, jako takový svůj. Jo, i když se tak divně usmívá křečovitě, teď byl jsem ten rozpovat. A taky to jako nezná, ale prostě aspoň by do toho šel tak jakoby s nějakým takovým jakoby duchem, nějakým jakoby osobitým hodně. To ten Drahoš je fakt prostě dutá nároba. Ach jo. No a pak třeba ten Topolánek, no, že ten zase taky takový, to zase jsem obavy, že když by byl v druhém kole Topolánek se Zemanem, tak prostě by ty lidi to tomu Topolánkovi nehodili, protože prostě to se s tím nesmířej. Že to je pro ně zbláta rolou, že já radši nepůjdu volit. A to zase nahraje Zemanovi, že? Ten, který to jádro má. Ty vole baboráť, tak prostě podle mě pak výhodnícku ten Fischer, no. Hele, a abych toto ještě shrnul úplně, tak jakoby přehodím takovou specialitku. To zase bylo ještě v tom respektu. Už jsem odočet to číslo, jak už budu mlčet o něm, jo. Ale tam měl takový vtipný jako komentář právě o těch prezidentských volbách a kandidátech. Že to psychologové nějak samozřejmě zkoumají. Jako ne ty naše volby konkrétní, ale obecně, jakoby, který jsou ty vhodní kandidáti. A že to připodobňovali nějakým šimpanzím tlupám. A že prostě, když jsou ty volby prezidentský, tak fakt funguje to, že vyhrává ten prostě ten bojovnější, ten jakoby agresivnější úplně ne, ale prostě takovýhle víc alfa samec. Že to i zkoumali prostě na nějakých televizních debatách. Že když tam byly vždycky dva ty oponenti a když jeden z nich se jakoby přizpůsobil hlasem, tónem hlasu tomu protivníkovi, že byl jak submisivnější, tak prostě prohrál, jo, s velkou pravděpodobností nebo ve většině případů prohrál, jo, tenhle ten submisivnější, něco jak teďka Drahoš, jo, který prostě úplně ležel na zádech. Jo, takže třich, jsem si nesmazal včerejší video, takže mě došlo místo, ale docela se to utklo v dobrou chvíli, takže navážu. To jsem mluvil o tom, že ten submisivní, že prostě prohraje. Jo, ale zároveň tam prostě dodali druhou věc, že prostě na to, abyste teda vyhráli, tak musíte být tenhle ten jakoby průbojný a takový psychopatický až trošku. Ale na tu provoz toho prezidentského úřadu, nebo na obecně na tu politickou funkci je zas dobrý bejt, jakoby ten takový umírněnější, konsenzuálnější, klidnější, takový až úřednický typ. Protože to pak funguje celý líp, jo, takže na to, abyste vyhráli, tak musíte být Trump, a abyste pak dobře dělali to prezidenta, tak musíte být Merkelová, Fischer a tak. Jo, takže jako baborať, no, takže to spojit nějak dohromady, jako v té kampani být nějakej. To je otázka, no. Jako jsem fakt zvědavej, jak to dopadne. Ach jo, ten střih mě... to... Ten střih mě narušil. Tak jo, tak jsem to asi nějak shrnul. Fischerovci, nevěžte hlavu a zamakejte. Protože kdo jiný pak zbývá, když nechcete to pola, že jo? Drahoš ne? Ten prostě končí, ten nemá šanci. Jako sorry, ale fakt ne. Tak jo, tak pokud se vám to můj politický pohled líbil, hoďte like.
Tyve, to je tma. Napište komentář, co si o tom konkrétně myslíte, je o tom duelu třeba, ještě můžete doplnit. V linku máte ty popisky dva, co jsem zmiňoval, na ten rozbor z toho streamu Pavla Nováka a potom na ten rozhovor na tom info.cz s Fischerem, ten určitě stojí za to, rozhodně víc než ten duel. No, je to vše, ale teďka už se fakt na tu politiku vykašlu, zase si dám trošku horást, něco, nějaký rodinný témata, tak jo, já netočím jenom politiku, pokud jste tady poprvé, tak se mrkněte na jiný videa podle playlistů třeba a uvidíte, že točím jiný věci, takový jakoby filozofičtější, anebo o výchově a tak. Takže jakoby jsem takovýhle renesanční youtuber. Tyjo, to si dám do záhlaví kanálu, renesanční youtuber, to je docela dobrý, takový jako hodně namyšlený, ale to je potřeba. Tak jo, už nebudu plácat, mějte se a uvidíme se příště. Tschüss!